styčení posledního ze symbolů hradeckého stadionu, oblíbené lízátko, bylo provedeno 24. ledna 2023. Délka stožáru je 54 metrů a váha 40 tun. Montáž lízátek prováděla firma Deus těžkými jeřáby o nosnosti 160 a 250 tun za pomocí dvou jeřábů o nosnosti 30 tun firmy Haniš. Sestřih postupu montáže zaznamenal náš kameraman Jirka Horá. S firmou Deus jsme velice spokojeni, využili jsme ji už při demontáži lízátek. Spolupráce s ní je na jedničku. Dneska vlastně končí poslední lízátko.